Pěkně vítám. Máme 2. srpna, začínám panikařit. Období prostě válení na pohovce skončilo, zahrádkáři. Musíme asi něco dělat. Takže o co jde? Natočil jsem video o okurkách, o plísni. Hele, s rajčatama je to obdobný. A natočil jsem to zvlášť, víte proč, abych měl víc videí, že jo? To dává rozum. Ne, je to trošku odlišný. Než si to nějak spojovat dohromady, už tam to video bylo dlouhý a blá. Známe se. Tak, co se změnilo, prosím vás? Proč najednou začínám panikařit, co se týká rajčat? Jde mi o plíseň. Zase, pokud vás zajímá nějaký ty prostředí pro ty plísně, to jsem se vypovídal v tom videu o okurkách. V jádře jde o to, že plíseň má ráda vlhkost, nevětraný prostory, jo, a to přesně teďko nastává. Měli jsme měsíc a půl veder, kdy, hele, já to ukážu tady na tom teploměru. Když byly vedra, tak jsem měl sice teplotu kolem 30 stupňů, ale vlhkost jsem měl mezi 40 a 50. Slyšíte to? Prší. Poprchává. To znamená co? Bude zase větší vlhkost, jo? Bude se to odpařovat, bude větší vlhkost. Když se kouknete, já mám automatické ventilačky. Jsou zavřený, protože je tady pod 20 stupňů, je tady třeba 18-19 stupňů, tak ty ventilačky jsou zavřený, jo? Ty mi hlídají teplotu. Já si je manuálně otevřu. Výjimečně, jo? Protože nechci pomáhat plísni v podneví a v prostředí. Když se na to koukneme, mám to relativně dobře prostřihaný, jo? Od spoda, paráda, jsem spokojený. Jo? Protože zase říkám, vzniká tady komínový efekt. Tady se nasává studený vzduch a jde nahoru a ty rostliny víceméně jakoby profukuje, takže to je dobrý. Ale musím udělat něco s těma ventilačkama, takže první zákrok je, a důležitý zákrok je, mít otevřený ty ventilačky. Splníno. Máme 30% úspěchu, že oddálíme nebo zamezíme plísni, že tady u mě vznikne. Protože jsem si projektoval skleník a dělal jsem si skleník sám, tak to velice snadno takhle můžu udělat. U vás prostě říkám, nějakým způsobem musíte větrat. Kouknu se na ty rajčata, co tady mám, a říkám si, no tak ty si tady chlapče nic neudělal. Jediný, co si udělal, tak si tady postřílal ze spoda trošku rajčata, zkrátil si listíčky, ale dlabete tady rajčata o 106, jo, to vidíte, jak jsou odrmaný ty stopky, jako věřte tomu, že 50% těch dolních rajčat je odrmaných. Takže co uděláme? Koukněte se na to, zahuštěný a už moc velký. Takže, to, co jsem udělal tady, vlastně udělám na celý rostliny a pozor, už zastřihnu konce rajčat. Vemte si to, že jsou ve 3-metrové výšce, jo, možná ve 3,20 jsou ty rajčata, takže co udělám, já vám to ukážu na nějaký kratší rostlině, aby to bylo jasný. Jde o to, že hele, plodu tady mám dost, ona to není vidět, ale prostě plodu tady je dost na těch rajčatech. Tohle, když dozraje, já budu spokojený. Ale co se stane? Já, když to budu mít prostříhaný, budu mít nahoře zastřeženou rostlinu, tak si zase můžu tady nechat, tady mám, hele, vidíte to, tady je hodně světla, relativně. Takže tady nějaký podpažďák někde vyjede, jo? Je to otázka času, než tady vyjede podpažďák. Takže já ten podpažďák nevylomím a nechám ho jet, takže on mi pojede znovu. Problém je v tom, říkám, že už je se. Hele, tady vidíte podpažďák. Jo, vidíte ho? A ten jde skvět, ten jde dokonce. To dělá to žlutý rajče. Já jsem si všiml, že ona má plody, po plodech normálně vyjde jakoby podpažďák a zase plody. Jo, takže to bude jako hrozně bujný, jinak já nevím, jak se to jmenuje, to rajče. Ne, artisan to není. Perun, jo. Tohle mě strašně zlobí u těch odrůd, jo, když tady to dělají. To je jedno, ale v zásadě na ten příklad je to bůřt. Koukněte se, já můžu tady ten podpažďák nechat, vyvázat ho, tamhle ho zastřihnu a uděláme zase 3 nebo 4 věny květu navíc, který jsem ani nečekal. A já říkám, tady bude rajče dost, já se o to vůbec nebojím. Vemte si to, že každá rostlina pro rodinu vyprodukuje 3 až 5 kg rajčat. To je pecka, takže rajčat bude dost. Názorně teda ukážu. Jdeme teda prosvětlovat a zkracovat. Hele, celý list zkrátím na půlku pic.
Vidíte, jak ta rostlina se prostě prosvětluje, teď to je nádhera. A když se prosvětluje, tak i líp bude proudit vzduch. Takže tej plísni to prostě znepříjemníme. Znepříjemníme. Tak, koukejte se, jak už kolem té rostliny je to všechno světlý najednou, jo? Hele, šup, šup. Tady, hele, podpažďák ten beru pryč. Tak, pryč. Zkrátíme, jo? Fakt se mi to zkracování těch listů líbí, protože, hele, když se mi něco nelíbí, tak ustřihnu celý list. Když se mi, jo, tady máme list pryč. Teď tady mám tři výhony, já nevím, co s tím. Já je tam nechám všechny, ukažte, to je nevím, rajče. Já je tam nechám, ale zastřihnu konce nahoře. A to teď nemůžu ukázat, protože tady budu dělat různý kaskaderský kousky, aby se mi to podařilo. Takže si zase koukneme na další rajče. Jo, zkrátím list. Tohle není šedá plíseň, to je prostě nějaká mechanický poškozený rajče, to není to nic špatného, prostě se to stane. Ale je dobrý všechno kontrolovat. Tak, koukejte, šup, šup, šup. Tak, tady se mi to zdá prostě nějaký moc to přehuštěný, tak. Nebo když se vám ten list nelíbí, jo. Prostě, není to rasistický, nebojte, nikdo vás za to nezavře. Prostě se mi nelíbíš, tak tě ucvaknu klidně, jo, vůbec. Jde. Vím, že strašně lidí říká, že fotosyntéza, fotosyntéza. Uvědomte si, jak ta rostlina je obrovská, jo. Tam jako fotosyntézy je dost. Ještě jednou pomalý prostřihání, aby to bylo jasný. Takže list, střihnu ho na silnější polovinu pryč, protože ta rostlina je strašně, ale strašně hustá. Jo. Tak, šup. Šup, koukejte se na to, už tady mám díru, už tady prostrčím hlavu. Šup. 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 Říkám, můžu si to dovolit, rostlina je opravdu strašně bujná, můžu si to dovolit. Tady mám plody, už je mi jich líto, takže ten podpažďák střihnu tady vejš. A odstřihám tady listy. Tak, list pryč. Jo, koukejte najednou, koukejte, co jsem z té rostliny udělal. Máme tady poslední rostlinu, zase bujná, obrovská rostlina, koukněte se na to. Nepotřebuje tolik, ale stejně ji střihnu. A to proto, že potřebuje vzdušnost. Bojím se tý plísně jako čert, jo. Nic vám nezatopí tak jako plíseň. Viděli jste, jak jsem prostřel ty rostliny, zase jsem z nich udělal prostě holí holátka. A nebojte se, opravdu se nebojte, rostlinám to neublíží, jenom to prospěje. Takže takhle vypadají po zákroku a takhle vypadají před zákrokem, abyste si udělali představu, jak je v tom velký rozdíl. Jo, zase říkám, já mám tu světlo, máme tu vzdušnost a já se tý plísní budu smát, ale samozřejmě kontrolovat, hlídat, větrat, dodržovat tyhle základní věci. Tak se koukněte, jak jsem to prostřihal a hlavně jsem ty rostliny zakrátil, jo, nekompromisně, vidíte to, ukážu vám teda přesně jak. Koukněte se, kolik materiálu z toho je, to jsou prostě, když to takhle vemu, tak to jsou třeba dvě, tři rajčata, kdybych rovnou usekl, tolik materiálu jsem tady nastříhal. Ale
já nevím, jestli to na tom videu to třeba nebude zřetelný. A já cítím, že tady je víc světla. Cítím, že to je vzdušnější. Prostě mám z toho dobrý pocit. A vím, že jsem udělal maximum pro to, aby mi plíseň nepřišla. Nebo aby přišla za hodně díl a já získal zase nějaký časový interval, kdy nemusím použít nějaký postřik. Postřiky? O, to si zase řekneme někdy jindy. Jenom ukážu, jak jsem střílel ty vrcholy, protože to na videu určitě nebude zřejmé. Koukejte se, mám tady vrcholový rajče, tak ho zastřílu tady a tady nechám, tady to jsou květy neboli budoucí plody. Tenhle zálistek pryč, to je všechno. Takhle jsem tam zastřihl listy a zase tady byly plody, vidíte to. Takže se snažím nějak uchovat ty plody.